Čau lidi, vítám vás u mého prvního videa, teda u druhého videa, je to den druhý, opravuju si pionýra a lidi, takže projížďky budou, ale musíte chvilku počkat. Ale děkuju za první odběratele, moc děkuju a tady se můžeme podívat. Zatímco tohle zatím druhý den, tak to nějak dopadlo od prvního dne. A teď v druhém dni, tady jsme takhle postavili karburátor. Jo, budete mít různé fotky, jak jsme to sestavili a jak jsem tohle podařilo chytnout na chvilku. A takový. Takže doufám, že se vám tohle video takhle líbí. A tak nějak prostě. A budete tady mít různé fotky, jak třeba, nevím, cokoliv, budete tady mít o tom různé fotky a takhle. Teď asi půjdeme na nějaký takovýhle provizorní čistění. Ale teď jsme postavili karburátor. Jo, a budou projížďky určitě i na babetě, to si pište. Takže tak. A takhle máte ten stroj a nevím, co bych vám ještě měl říct, no. Tak nějak budete mít různé fotky a takový prostě, mít různé takové fotky prostě, co jsme za tu dobu udělali a takovýhle. To nás totiž před chvilkou napadlo s taťkou. Teďka šel hledat šoupátko, protože je rozbitý, nebo je prostě hnusný. Nechci dávat takové hnusný šoupátko. Sem takhle patří šoupátko. Ale zatím dobrý. S tím nic nemůžeme dělat. Tak čau. Thank you.